jasně, jo. Za GTAčko, víš co, počítaj za GTAčko. Mhm. To se vyplatí. Akorát teda monitor jsme hledali a docela mi přijde dobrý si koupit nějaký, kdyby opravený, víš. Monitor jako. No jasně, no. Nějaký, Použitej. no použitej, no. Nějaký jako opravený, víš cože. Jak se tomu říká? Nějaký název k tomu je, že jo. Použitej? Ne použitej, takový víc speciální, ale nedokážu si teďka to. No prostě použitej nějaký monitor, který byl nějakým způsobem rozbitý a opravili ho a je na to 2 roky záruka. Za ticku, víš co? Jo. To není špatný, jo. 19 palců, což si myslím, že je slušný. Kolik máš ty palců? Já nevím. Dost. Asi tak 4. Wow. No prostě je to, já nevím, 48 cm. Přičemž teďka mám takovejch 35, vole. Nevím. Kolik centiáků máš, jo, ty vole. 35 centiáků. No, Guinnessu kniha rekordů. Není kniha rekordů. Kniha rekordů. Co se nás to dělá, ty vole.